Mně se tam otevřel ten, ne? Ovčí placenta. Pojedeme na koloběžce. Takhle na nominaci na repre ještě nikdo určitě nepřijel. Letíme do Španělska. Tak čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude zase vlog. Bude to nabitý, protože jedeme na nominaci do reprezentace. Pak vezmu z Danio na jídlo. Půjdeme koupit nějaké oblečení, takže dneska to bude kulturistika a fashion. Čumkám. Nechte mám. Pořád stejně teploušský, takže to bohužel nevyprchalo. Stával jsem ve 4 hodiny. To je docela brzo, ale už mě budí hlad. Dal jsem si klasicky svých 5 vajec, trochu rejže. Pak jsem si dal ovesní vločky s proteinem, teď nebudu jíst nic až do té nominačky. Dal jsem si kafe a je to dobrý. Mám dobrou náladu, takže to bude dobrý den a uvidíme se ve vlaku. Úspěšně sedíme ve vlaku a jsme sami v kupečku. Tím, že teď tady chodí lidi, tak jsme si vlastně vytáhli kameru a do ní povídám a nikdo si sem nechce sednout. Ale koukej, co oni úplně přijdou a říkají si, hele, dva sympatiáci, tyhle sedí tam, můžem si sednout k ním. Ale vidíš, že natáčíme kameru, tak sem nikdo nejde. To je 200 IQ. Ale ještě co bych chtěl říct, jste moc hodný, že mi píšete, že to vyhraju, držíte mi palce, všechno, že je tam všechny s ničím, ale je to jenom nominace, takže tam se jdu jenom jako ukázat. A buď si mě vyberou, bude se jim líbit moje plešatá hlava, nebo ne. Dali jsme si kafe, mám 3 kafe za den. Míra je na mě hodnej, takže mi od pondělí se bere tvaroh. A je to super, no. Takže to jídla bude ještě míň, ale forma leze. Forma leze den co den. Někdy jsou ty dny horší, někdy lepší. Nejhorší je to vždycky po tréninku, jelikož na tréninku tam vždycky vypiju úplně všechno, všechno dopálím a mám třeba i dobrou náladu předtím a pak automat, jak kdyby tě někdo kopnul na držku a už jenom sedíš a čumíš a pík. Jak jsem říkal, budem si koupit nějaké oblečení, protože drip patří ke kulturistice a je třeba, abyste viděli, jak se kulturisti oblíkají. Víš co? Skinny jeans se nenosí, brácho. Musíš mít XXL tepláky. Ty nosím já, jo. No, tak to je všechno pro dnešní video. A když tak hledám novýho kameramana. A máme další plán, kdy opět povídám do kamery. My tady máme místenky. Aha. Byli jsme vyhozeni, protože měli správné místenky. Ach jo. Kurva. Ale měli jsme dobrý plán, no, s kamerou, že ji vytáhneme. Když že natáčíme kameru, tak sem nikdo nejde. To je 200 IQ. Tak zase stojíme jak žaludí. Nevím, vole, co mám k tomu říct, kámo, vole. Vždycky se něco posere. Ale hlavně dobrá nálada a kámo. Je to tak. S tou jde všechno lidi. Každopádně další příběh začíná, jdeme zkusit najít nějaký místo. Doufám, že zase nenajdeme nějakýho bezděláka. Nebo možná doufám, že jo, ale teď by mohl třeba zpívat, vole, nebo tancovat. Víš, taky breaky by rozjel, jako jsem to přel s ním rovnou a fit na to mám. No prostě to děláme pro vás, ten content je důležitý. No, kus to leze, vole. Tak, jsme ve Zdicích. Lehkej pumping, našli jsme konečně nějaký místo. Jo, mám nějakou žízeň. Žízeň. Jo, dobrý shaker. Je to dobrý shaker a navíc ho můžeš mít i za speciální cenu. Když využiješ slevový kód,
plešon 5. Až to roste. Hlásíme se s dalším plánem. A nevím, kde je ten hotel Hilton. Hotel Hilton. Praha. Hele, trasa. Jo, ono nás to naviguje odsud. Ale je to 47 minut odsud. Kde bychom se mohli orientovat? No jasný, Florence, tak to je kousek od nádraží. Fakt? Jo. Ha! Ale vůbec nevím furt. Ale tady máš hlavák? No. No jasný. To je kousík. No to je kousíček, to jo. Ty vole. No jo, jsem dobrý. Tak pak to dáme asi z toho hlaváku. No vidíte lidi, já jsem říkal, že na ten zeměpis jsem prostě dobrý. Do prdele, mně se tam otevřel ten ovčí placenta skurvená. Ty vole. Aspoň si vole můžu namazat hlavu. Nic, to nás nerozhodí. Buzík s nalakovanýma nechtama. Co si maže na ksich ovčí placentu? I to je život kulturisty. A teď to musím rozhodit. Jejda, Maria Pano. Tyhle, co to všechno vezeš na tu nominačku? No, tady salátek. Dvě jídla, trochu žvejkače, kdyby náhodou byla chuť. No, spodňáry. Dal jsem mi registračku. Podíváme se, co tady máme. Knížku, deník. No, trenýrky. Kdyby náhodou. Člověk nikdy neví. No, tady jsem si vzal ole ponožky. No, takže ty ponožky vlastně budou fungovat k tomu. Stativ. Jako vlastně hadr, no. Takže... Co z toho plyne? Zase 200 IQ. Vždycky buď o krok napřed. To se prostě může stát do mě. Hlavně, fuj, ta se normálně vytekla tam snad celá, ne? No boha. Pěkná na dílku. No a je to. To jsem dobře namastěnej. Už co uděláme, než půjdu pozovat? Namastíš se. Tou ovčí placentou. Ty vole. No kámo. To jsem vole vychytal jako svině. Nic, tak to tam hodíme zpátky. Tak. A dám si salát. Ten je nabitej. Nejlepší salát, co jsem kdy jedl. Abych vám popsal tu chuť. Je tam nakrájená okurka, rajče, vlašský ořechy, který tomu dávají, takovou jemnou hořkost. A když je to v kombu s tím citronem, jo, ta šťáva, jak se to tam prolnulo, trochu jsem to nechal odležet, tak je to taková variace chutí, že ti z toho normálně praskne bicák. No, a já to jdu dojíst. Tak Hilton je odsud asi kilák a půl, dva kiláčky, takže si dáme se s Denim procházku Prahou. Já si dám kardio, ať to ještě pořádně vyleze, vyblázni jedni. Mně zrovna jsem říkal z Denimu, počkej, mi to svítí do očí, že jsem sakra šťastný, že to takhle spolu táhnem. Dá se říct, od základky. A chemie mezi námi je výborná, Denis zvládá moje debilní stavy v dietě. Za stolik se nehádáme. Mám ho rád, kluka jednoho. Rosteme spolu. Vyděláváme spolu. A je to tak, takže jdeme dál. Tím, že jsem přijel ve vlaku, ještě nemám řidičák, který si budu dělat po závodech. Tak to ještě je na low budget, ale máme tady novej odvoz. Takže pojedeme na koloběžce. Takhle na nominaci na repre ještě nikdo určitě nepřijel. Jezdí opatrně, jeď na své vlastní riziko. Dobře. Ani nevím, kolik to stojí, vole. Tvoje banka zamítla platbu, ČSOB má výpadek, tak musíme na druhou tu. Chci jinou, vole, tu kartu. Teď to půjde.
Tyhle, teď jsem se mal, že nemám prachy, no, tak taky proto jdu na koloběžce a ne v autě, no. Jezdí s přáteli, no, to jedu se Zdeným. No, tak asi jedem, kámo. Jak jsem říkal, brácho, dneska to je náš společný den, takže ty vole, naše dětské srdce vevnitř, ty vole, plásá. A takovýhle život v dietě, takový život, život je dobrý, ty vole. Bylo to dobrý, ne? To bylo to skvělý, hej. Ale, takže topka, jezdili jsme podle předpisů a... Ale dobrý skoky z chodníku. Ne, jsme tady, kousek je hotel. Jsme tady hezky včas, takže super. Za půl hodiny začíná nominačka. Jsem trošku vyplej, ale bude to dobrý. Takže už jsme tady, už tady víc lidí. Vážím si vaší podpory, ale tohle jsou vážně divné zprávy, když mi to píšou kluci. Jo. Nechtěl bys nám třeba natočit, jak rozmáčkneš vlastními stehny meloun? Udělalo by nám to radost. Co bys na to řekl, Zdeny? Jdem do toho. No, to mi bylo jasný. To mi sedí spíš na krásu, tě, jo. No právě, takže Honzíno, jestli chceš do toho jít s Pavlisem, můžeme něco domluvit a dáme soutěž, kdo rozmáčkne víc melounů tyhle stehnama. Oba jsme z Plzně, tak pojďme spojit stehna. Co, byl jsem nervózní? Jak jsem měl včera ty hamstringy, tak ten vršek už byl koukatelný, ale tyhle mi jsme vzali tou prdel, ten hamstring. Tak říkám, ty pičo, tak snad to vyjde. A vyšlo, ještě si budu stoupnout mezi muže. Klasický řeči tady kolem, jestli jsem načistil. Tak jo. Dobrý, tyhle jsem rád. To jsou ty chlapy najete, ale... Já bych se tam, vole, vyvalil pupek. Dobrý. Tak jsem se nominoval i do mužů. Letíme do Španělska. Nominoval jsem se jak do juniorů, tak jsem si chtěl stoupnout i mezi chlapy a... Jsem i v mužích, musím poladit posing, svalů mám prej dost, takže dobrý. Vidíte, kluci, naturálně to jde a je to tak, jsem rád, že vám to můžu ukazovat takhle, ty vole, mám radost. Vlog pokračuje, dopadlo to tak, jak jsem čekal, nebudu lhát, ale je třeba makat ještě o to víc. Tak, se Zdeným jsme se projeli. Vyjeli jsme možná mimo nějaký zóny, ale víte co, jsme kluci z Plzně, nic, jdem něco pokoupit do foodshopu a jdem si nějaký radost. Tak shoutout Fučo, je tady dobrý zaměstnanec, zná mě, kouká na videa, je z Plzně, říká, že cení tvorbu a je to mega, takže je mega vstřícnej a
jsem rád, vezmeme nějaký stusy, takže triko, jde se mi podívat ještě na jedno, kulich vezmeme. To je dobrý, kámo, jak natáčíme a pak jdeš a poznávají ti lidi, je mi sice trochu horko. První zastávka úspěšná, sehnal jsem tam nějaký tričko, krůnek a z denimu jsem koupil taky krůnek. Mega, že klučina nás poznal, hodil mi tam slevu, takže shoutout Fučo. Určitě se zastavíme zase. Co si budem? Jako vidláček z Plzně tady pro mě celkem dost lidí, co by si řekl Zdeno? No, taky mi to překvapuje, kolik jsme z toho takový vyhoukaný, ale jo, je to dobrý. Máme teď procházku Prahou, takže jsme to zkombinovali s jízdou na kolombrdách, pouzování v plavičkách, nákupy a procházka. Teď si dá Zdeny mekáč, já si dám svůj zbytek rejže a fičíme na vlak. Dobrý. Vítejte doma. Jsme v Plzni. Úspěšně jsme dorazili. Byl to náročný den, který máme za sebou, ale bylo to super. Projeli jsme koloběžky, zapouzovali, nakoupili věci. Jo, bylo to super. Tímhle se s váma pro dnešek loučím. Jestli chcete podpořit naši tvorbu, tak víte, co máte dělat. Lajky, odběry, zvonečky. Mě akorát volá bráška Honza. Jdu si sednout ještě na dýmku, vypnout hlavu a vidíme se u dalšího videa. Jest, brácho, už jdu. Čus.